Burza.cz garantuje nejrychlejší doručení. A to i v sobotu a v neděli. Všechny naše prodejny jsou otevřeny také o víkendu. A navíc pohodlně nakoupíte i z mobilu. Ne, nepřidám. Kde je problém, šéfe? Kde asi? Málem jsem vypustil duši, jak to jde docela. No jo, Pánové, spěchám, zvládnete to do 9. za 5:09 to bude. No vy jste skvělej, přesně za 5-9. Slušná přehazovačka. Co řeknu? To platí. Když řekneme za 5:09, tak to platí. Podnikatelský úvěr vám garantuje s úrokem 5,9%. Moneta na nový. S námi můžou podnikatelé počítat. Každý den chutná lépe s sněhem. Nikdy předtím se nehrál větší fotbalový zápas. Jo, jinak já se omlouvám, mě tady hraje televize a mě moc nahlas, takže jako omlouvám se, jestli mě neuslyšíte mluvit, ale já tady moc stejně nemluvím, takže ti neřeknu. Tak jo, já se s váma loučím a